Problematické jsou především jednorázové produkty a obaly s krátkou životností. Přitom se jim lze téměř vždy snadno vyhnout. Problém s plastem může na první pohled vypadat ohromně a vytvářet dojem, že já jako jeden člověk přece nemohu nic změnit. Ovšem každý malý krok tím správným směrem pomáhá a každá změna je důležitá. V tomto videu se dozvíte, proč plast představuje problém, jak se mu vyvarovat a ukážeme vám několik tipů a receptů z knížky Lepší život bez plastu od nakladatelství Kazda. Plast je tak velký problém, protože ho velká spousta končí v přírodě a trvá tisíce let, než se rozloží. Jedná se hlavně o jednorázové plasty, jako jsou PET-lahve nebo igelitky. V dnešní době můžeme vídat různé obrázky a fotky pláží plných plastu a mrtvých zvířat v důsledku jeho požití. Nejde jen o oblasti u moře. V přírodě vidíme odpad všude. Ten ale jako takový není jediné, co znečišťuje životní prostředí. Problémem jsou i již dobře známé mikroplasty, které vznikají rozpadem plastových produktů. Dobře ty! To jak je možné toto? Tak to nevím. Jak jsme se na tohle chvíli čekali a pak... Výroba a spotřeba plastových materiálů a obalů je velmi náročná pro životní prostředí, nemluvě o jejich následném odpadu. Jejich nepoužívání ale není věc, která dokáže vyřešit všechny naše problémy týkající se znečištění přírody. Je to ale jedna z velkých částí a hlavně ta, pro kterou můžeme podnikat činy všichni. Ne vždy je plast špatný. Například v oblasti medicíny napomáhá k větší hygieně. Bohužel jsme si ale my lidé zvykli na obrovskou pohodlnost, kterou nám v mnoha ohledech plastové materiály zajišťují a jejich využití a spotřeba roste. Není tedy dobře, v jaké míře se plast používá k pohodlnosti. Přitom alternativy bez plastu bývají často stejně pohodlné. Například igelitové sáčky jdou nahradit látkovými, to samé u tašek. Dále místo plastových brček používá znovu použitelná kovová nebo bambusová. Potraviny a drogerie nakupovat v bezobalovém obchodě do vlastních nádob. Když jsou potraviny nebo tekutiny v delším kontaktu s plastem, jako například balené vody, tak se plastové materiály uvolňují. To samé platí při pěstování na zahradě. Pokud pracujeme se zahradní fólií, vlivem deště a slunce se uvolňuje do půdy a poté se dostává i do plodin. V knížce najdeme mnoho tipů do domácnosti, jak nahradit snad všechny druhy plastu. Od stravy přes péči o tělo a praní až k cestování. A takové ty základní tipy vám teď dáme my. Mít svou láhev na pití, nejlépe skleněnou nebo kovovou. Chodit nakupovat do bezobalového obchodu s vlastními nádobami. Případné svačinky jako tyčinky si můžeme připravovat doma. Mít vlastní látkové tašky na nákup potravin i dalších věcí. Místo igelitáku používat látkové sáčky, které si klidně můžeme ušít doma. Nejvíce asi ušetří tím nakupováním v bezobalových obchodech. Najdete tam těstoviny, rýži, oříšky i ňamky. O tom, co tam všechno najdete, jsme už točili nějaká videa, tak se na ně můžete podívat. Nezapomeňte, problém je hlavně v jednorázových plastech. Pokud teda máte doma nějakou krabičku nebo lahev z pevného plastu, tak není potřeba je vyhazovat. Pokud je používáte několikrát, tak je můžete mít doma i nadále. A budeme rádi za odběr, like a můžete sdílet tohle video. Ten ale jako takový jediný... Ne. Ten ale jako takový není jediné. Není jediné, co znečišťuje životní. Ten ale jako... Právě ta, no. Taková... Si nevím, že si z toho ten člověk něco odnese.